Je to jako dívat se na Michaela Jordana, jak hraje basketbal, nebo na Einsteina, jak počítá. I tak je popisován Adam Ondra. Teď se chystá na olympijské hry. Kvůli tréninku musí vyměnit skály za umělou stěnu. Na těch závodech mi asi hlavně chybí ta kreativita, no. A jako pocit dobrodružství. Ono to jako v podstatě nejde prostě. By v páru byli si myslím dva ambiciozní lidi, co si jdou za svými cíly. Týden makat tvrdě, týden makat normálně, takže nám nebude tolik vadit všemožný a nemožný podmínky v Tokiu. Když cítím, že to mám pevně pod rukama a dokážu vlastně jenom nastartovat tu intuici, která už provádí ty jednotlivé pohyby, tak v ten moment ta duše opustí to tělo. Tak Adame, pojď nám ukázat svůj životní výkon. Všichni ti držíme palce.